A protože jsme dospěli do bodu jednání zastupitelstva, které nám říká, že 17 hodin a 4 minuty, tak podle platného jednacího řádu v posledním znění, to znamená, že tu máme takzvané interpelace. Je to bod 36 našeho schváleného bodu programu, to znamená, že teď má možnost zastupitelstvo jednotlivých členů zastupitelstva interpelovat členy rady podle daného postupu a my teďka budeme ty jednotlivé návrhy nebo ty jednotlivé dotazy přečítat, budeme odpovídat. Tento proces trvá do 17:30 a potom je tady prostor pro interpelace občanů od 17:30 do 19:30. Takže prosím o první. A ještě se omlouvám, tak jenom předám slovo nebo řízení schůze Ondrovi Prokopovi, pak se vrátím. Děkuji. Děkuji za slovo. Tak jako první dotaz tady máme dotaz Ivany Hovorkové na Martina Sedekého. Podle našeho řádu bych vám měl dát slovo a měla byste to naformulovat. Jo, jedná se o přístavbu a nastavbu objektu číslo popisné 828 pro bydlení a ubytování. Tím dotaz, jak si to krásně uvedete. Moje otázka se týká ubytovny a bytového domu Vojtíškova, který byl dne 26.8.2019, bylo k němu přijato tento den radoměstské části Praha 1 souhlasné usnesení. Má se jednat o nástavu tří obytných podlaží a přístavbě stupního schodiště u obnad obytem bývalé kotelny. Má tam zbylo 20 ubytovacích jednotek, jednolůžkových pokojů a 23 bytů. Parkování má být zajištěno na vlastním a sousedním přilehlém pozemku. Má se na to 36 parkovacích míst pro tu nástavbu i stávající provoz autoservis. To znamená, že tam bude 43 bytových ubytovacích jednotek a autoservis. Bude sloužit pouhých 36 parkovacích míst, přičemž jenom 12 bude nově budovaný. Ta současná parkovací místa jsou už dnes jako všechna využívána buď místními obyvateli nebo provozem autoservisu. Takže se lze podle mě jako oprávněně domnívat, že to zhorší dopravní situaci v klidu v daném místě, která už je takhle problematická. Další negativní dopady související s výstavbou jako takovou, jako je zahušťování sídliště, posílení efektu tepelného ostrova, zhoršení možnosti veřejné vybavenosti a podobně, o těch ani jako mluvit nemusím. A nenašla jsem jediný pozitivní jako přínos tohoto projektu stavebního pro stávající rezidenty. A udivuje mě, že k němu radoměstské části přesto vydala souhlasné stanovisko. Moje otázka zní, proč nebyl s místními občany tento stavební záměr projednán předtím, než rada toto souhlasné stanovisko vydala? Proč vlastně vůbec nebyl tento stavební záměr s občany projednán? Jaké byly důvody vydání tohoto souhlasného stanoviska? Co teda jako podle radoměstské části pozitivního přinese tato stavba místním obyvatelům? A jestli se taky městská rada vědoma toho, co přinese negativního obyvatelů. Děkuji. Tak, děkuji. Zeptám se, jestli chce pan Sedek odpovědět. Ta odpověď by byla hodně dlouhá a odpovím písemně. Dobře, děkuji. Odpovím písemně. Další interpelace je od pana Kulhánka, taky směrem k panu Sedekemu. Týká se územní studie Rostily. Zeptám se, jestli to pan Kulhánek chce krátce uvést, podle jednacího řádu může. Duhánek, HVP 11. Já bych se rád zeptal ohledně územní studie Rostovy, která teda byla zveřejněna nedávno. Myslíme si, že bylo nešťastné, magistrát nešťastně vybral toho architekta, který vlastně popřel veškerý vývoj v té lokalitě a navrhl tam doslova totální zástavbu od dálnice až po les. Ale chtěl jsem se zeptat, že ta studie bude projednávána jak na IPRu, tak na území Prahy 11, konkrétně teda zde KC Zahrada, ale chtěl bych se zeptat, proč třeba nebyla vybrána jídelna základní školy Poušepného, která je přímo v té lokalitě a většinou ty, když bylo nějaké projednávání záměrů s občany, tak se to většinou událo tam. Děkuji.
Děkuji, opět se ptám pana místostarosty, jak jim ještě odpoví. Ano, mám odpovědět hned. Hned, jak ta studie přišla, tak v podstatě se udělali dva kroky. První krok byl, že jsem okamžitě požádal o prodloužení termínu, který byl s magistrátem dán, aby jsme získali čas. A vlastně na základě toho se postavili dva harmonogramy. Jeden harmonogram, který předpokládá, pevně věřím, že nám vyhoví, tak předpokládá, že nám vyhoví, a druhý, který by byl musel být realizován, pokud nás magistrát odmítne. A pak jsem samozřejmě souběžně požádal o koordinaci toho veřejného projednání, a to jak pořizovatele, tak zpracovatele, a naše oddělení proti styk s veřejností, aby tady zajistili vhodnou lokalitu. Přiznám se, že jsem jim neříkal, kde to mají zajistit, tak vám neumím přesně říct a můžu to zjistit, jestli chcete, proč vybrali krátce zahrada, jestli to bylo z toho důvodu, že v týdelně nebylo volno, nebo že to bylo jednodušší, nebo něco takového, to nevím. Ten pokyn ode mě zněl, že chci, aby zajistili projednání s obyvateli v místě, kterého se dotýká, aby vybrali domní prostor. Jo, já osobně jsem ten konkrétní prostor neřešil. Tak, děkuji. Další interpelace. Můžu doplňující dotaz podle jednacího řádu? Tak já bych, ne dotaz, ale spíš apel pro příště, jestli by to prostě mohly být prioritně vybírány ty prostory přímo v těch dotčených lokalitách. Děkuji. Tak. Ještě poprosím pana místostarostu. Určitě já to beru a já se i zeptám, proč bylo vybráno tohle. Já to nevím, ale zeptat se samozřejmě můžu, a ty informace vám udělím. Tak jo, děkuji. Další interpelace je od Jindřicha Štelera na pana starostu a týká se výjezdního zasedání. Tak zeptám se pana Štelera, jestli to krásně chce uvést. Ano, v té interpelace hovořím nebo píšu o tom, aby mi byl zodpovězený dotaz, proč muselo být výjezdní zasedání do Poděbrad a nemohlo se uskutečnit v prostorách úřadu městské části, to znamená na radnici. A v druhé části této interpelace žádám o to, aby mi mailem byla zaslána veškerá nebo kompletní fakturace tohoto výjezdního zasedání. Tak, zeptám se pana starosty, jestli odpovědět i hned. Ano, protože v tom žádný problém není. Výjezdní zasedání sloužilo k tomu, aby jsme, my jsme tady nová rada, nikdy jsme rozpočet nesestavovali a chtěli jsme mít na to vhodné podmínky. Bylo nás tam 24, pokud se nepletu, a takové místo na radnici není. Já nevím, kde se 24 lidí najednou. Budeme mít seminář a my jsme se chtěli dohodnout v klidu a v pohodě na tom, jak vlastně ušetřit více než původně asi 200 milionů korun. My jsme 150 milionů korun vlastně dokázali během 6 až 8 hodin stáhnout směrem dolů ten deficit. Dneska ten rozpočet vypadá zhruba s deficitem kolem 80 až 100 milionů. Vidíte, že to jsou poměrně vysoká čísla. Všichni radní a řeknu příslušní vedoucí odboru a jejich ekonomové, tak se snažili přizpůsobit té situaci, kde radnice má mít vyrovnaný rozpočet, a myslím si, že to bylo za mě efektivní a konstruktivní. Takže pokud chcete fakturu, není problém, pošleme řádně na váš zastupitelský e-mail, prosím. Tak, zeptám se pana Štelera, jestli takhle stačí odpověď. Mě jenom udivuje to, že nejste schopni najít na Praze 11 prostor pro 24 osob. V KC Zahrada je dost velký prostor, v Chodovské tvrzi jsou volné prostory, kde by se takové jednání mohlo uskutečnit. Ale když máte deficit 80 milionů, tak určitě nějaký drobný v jednotkách desítek či stovek tisíc za výjezdní zasedání vás nezrušuje. Já z toho to chápu. Tak já chápu, že to je trošku nové jednací řád, ale to jednací řád je napsáno, že se pokládají případně doplňující otázky. Toto nebyla otázka, tak prosím, příště se dodržovat jednací řád. Děkuji. A další dotaz je interpelace od pana Kosa na radního Dušku, kdy bude zprovozněno parkoviště u polikliniky Opatovská. Zeptám se, jestli to chce ještě nějak doplnit pan senátor. Ne, nechce, chce odpověď, tak ní tak písemnou. Tak předávám rovnou slovo panu Dušku. Tak, vlastně to parkoviště je uzavřeno na základě výsledku mostní prohlídky. Jde o to, že do toho parkoviště vede vstup a výstup, a bohužel oba tyto vstupní komunikace jsou pod tou zmíněnou lávkou. Problém není vstup na toto parkoviště, díky tomu tam může aspoň být zásobování, problém je výstup. Na základě mostní prohlídky jsme museli uzavřít tento výstup a technicky tam nelze zajistit to, aby tam ta auta mohla vyjíždět a vyjíždět.
tak, aby plnila funkci parkoviště. To, co se podařilo technicky vyřešit, je, že aspoň je tam zajištěno zásobování. Je to velký problém pro pacienty, kliniky, všichni si to uvědomujeme. A úřad pracuje na tom, aby co nejdříve byl tento problém vyřešen, ale opravdu je to technicky náročné. Zbytek odpovím písemně. Děkuji. Tak pan Kos, doplňující dotaz. Dotaz, prosím. Jo. Nebyla mi, ano, vlastně nebyla mi odpověda na ten základ otázky, kdy bude parkoviště zprovozněno. Děkuji. Termín, datum. Tak, zeptám si, chcete ještě reagovat, pan Ška? Ne, dobře, takže... Už neví. Výborně. Bylo řečeno, že bude odpovězeno písemně, pane senátor. Děkujeme. Další dotaz je od paní zastupitelky Hovorkové a týká se toho, co už tady bylo řečeno od pana Štylera, to znamená výjezdního zasedání inspekce. Stačilo to takto, nebo chcete ještě se na něco doptat? Písemná odpověď. Písemná odpověď, jo, vyřešíme písemně, děkuji. Roberte, prosím, stáhněte svůj diskuzní příspěvek, tady není žádná diskuze. Jo, tady se vedou interpelace podle jednacího řádu. Děkuju. A další je pořadí Aleš Kulhánek na mě a Martina Dušku. Máte to autobuse zastávky z Dědinova na ulici Ryšavého. Jestli Aleš nějak to upřesní. Děkuji. Ano. Cirka od dubna tohoto roku probíhá oprava podchodu pod ulici Ryšavého autobusu zastávky Dědinova. Ten podchod je ve správě TSK. Mě by zajímalo, jestli Praha 11 je nějak v kontaktu s TSK, jestli nějak koordinuje, podílí se na koordinaci těch prací, protože ty práce jsou opravdu hodně dlouhé, velmi hlučné a prašné. Několikrát se stalo, že ten podchod prostě uzavřeli a dali tam třeba nějaké informační cedule. Lidi tam přecházeli přes tu Rušnou ulici, vyšel a přelezali svodidla. A nešťastně prostě ku podivu přes prázdniny se tam toho moc nedělo, ale ty zase o to více začali pracovat uvnitř toho podchodu na začátku září, čímž v podstatě úplně zablokovali tam ty první několik dnů září, se chodí do školy, byl tam prostě frekventovaný provoz, tak tam lidi chodili jako úzkou dobíčí stezkou a to bylo mi nepříjemné. A druhá část dotazu, jaké opravy tam vlastně probíhají, když údajně generální oprava poškozené izolace tady v tom podchodu teprve přijde. Děkuji, poprosím kolegu Dušku, jestli může reagovat. Tak, vy jste správně řekl, že to spadá pod TSK. Městská část není investorem této opravy, tudíž my nemůžeme úplně jako jim říkat termíny. Já jsem se zúčastnil dvou kontrolních dnů, kde mi bylo vysvětleno, že vlastně ta úzká cesta, o které vy jste mluvil, a nebudu používat ten přívlastek váš, je maximum toho, co je možno dělat zároveň opravy a zároveň, aby byl otevřen. Oni by samozřejmě mohli pracovat rychleji, efektivněji, ale přitom by došlo k uzavření podchodu a to tady nikdo nechce, právě kvůli zmíněné komunikaci Ryšavého. Pokud jsou moje informace správné, kompletní oprava by měla být buď v polovině září nebo koncem října. Ale jak říkám, investorem je TSK a my jako městská část opravdu jim nemůžeme mluvit o toho, jak drží nebo nedrží termíny. Nejsme v tom finančně zavázáni. Mluvil jsem o tom, aby zlepšili komunikaci s občany, buď pomocí facebookových stránek, nebo přímo informační cedule v místě opravy, tak aby občané, kteří se to týká, byli lepší informovaní, jakým způsobem postupují práce. Děkuji. Jak to jenom dodám, že TSK o tom psali na Facebooku, já jsem to sdílel na svém profilu, tak když mě budete sledovat, tak to budete taky vědět. Tak, další dotaz, jo, ještě doplňující dotaz, prosím. Ano, TSK si dělá svou rekonstrukci toho podchodu, ale vy byste měli hájit zájmy občanů této městské části, tak byste, tak předpokládám, že by třeba jste mohli aspoň požádat, aby ty práce uvnitř toho podchodu a to zjistili se omlouvali na prázdniny. To není doplně. No, děkuju. Tak, další, Jindřich Schiller na Martina Dušku. Dotaz se týká, jestli jsou Piráti klasifikováni jako liberální politická strana a tak dále. Jestli můžu poprosit, tam jsem si dal záležet a nemám kopii, tak jestli ho můžete přečíst. Děkuji. Dobrá. Můj dotaz bude směřovat k panu radnímu Duškovi, jednou z čelních představitelů České pirátské strany zde na Praze 11. Piráti jsou klasifikováni jako liberální politická strana, kladoucí důraz na otevřenost, politickou transparentnost, osobní zodpovědnost,
politiků či účast veřejnosti na demokratickém rozhodování. Piráti na Jižním městě pak na svých webových stránkách přímo uvádí. Chceme vyčistit radnici od klientelismu a pochybných zakázek. Chceme Prahu 11, která bude moderní, přátelská a především ochotná naslouchat svým občanům. V konfrontaci s tím, co zde bylo řečeno, vás, pane Duško, prosím o vysvětlení, proč jste si na Facebooku zablokoval řadu členů opozičního hnutí pro Prahu 11 a další občany Jižního města, kteří měli zájem se účastnit na chodu městské části, či kteří měli zájem o to, aby jim jejich radní pro dopravu naslouchal. Pokud vím, nikdo z nich pravidla komunity na Facebooku neporušil, tudíž jste k tomu hádám musel mít jiný závažný důvod. Jako příklad nám prosím uveďte konkrétní důvody třeba u těchto osob. Magistra Ivana Hovorková, Václav Tejkl, Martin Farmačka nebo Lubomír Scholz. Zeptám se, jestli chce Martin reagovat. Úplně jednoduše, je to můj soukromý profil, je to můj veřejný profil a já se opravdu nemám potřebu s lidma handrekovat na Facebooku. Jo, jednoduchá. Tak, děkuji. Poprosím paní tajemnici, jestli mi dá další lísteče. Pardon. Najednou to nejde. Já nevím, jak je v pořadí. Tak, další je od pana senátora Kosa. A předpokládám teda, že to je pan senátor, protože ten není mladší nebo starší, takže prosím do příště, jestli by tam mohlo být uvedeno. Je to adresováno radnímu Duškovi, kdy budou opraveny chodníky u DS Milíčov a OC Janouchova, stížnost občanů. A chcete nějak doplnit? Ano. Já jsem tady říkal návrh bodu, který neprošel. Chodníky na Jižním městě a speciálně v této části si stěžovali dva občané a díval jsem se, je to pravda. Mají tam v těch domech seniorů nebo v domech s pečovatelskou službou svoje rodiče, jezdí s nima na invalidním vozíku na výlety směry k Mlečovskému lesu. Stěžují se na to, že v chodnících jsou i 15 cm trhliny, ten asfalt je vyhozený nahoru, víceméně se tam velice obtížně jezdí, natož pak, když je vozíčkář sám. A obecně do chodníku na Jižním městě nebylo investováno ve většině míst 50 let vůbec nic, takže bych prosil radního Dušku o informaci jednak v tomto místě, kdy budou ty chodníky opraveny, a jednak obecně, jak se chce věnovat rekonstrukci chodníku na celém Jižním městě. Tak, poprosím o reakci Martina. Tak, já děkuji za podnět, to je konkrétní ulice, zaměříme se na ně. A co se týče obecně chodníků, my to samozřejmě máme projekt na rozpočtu, jednak ještě máme nasmlouvaný v stávajícím roce. A vy jste tady řekl poměrně zajímavou věc, v posledních 50 letech, mám tomu rozumět, takže za vás taky neopravovali, za nás se opravují. Děkuji. Pan Kos, dotaz upřesňující? Ne, reakce na invektivu pana Dušky samozřejmě. To nejde, to není podle jednacího řádu. Podle jednacího řádu, že Kos tady nemůže reagovat. Proto ty jsi demokrat, teda pak jako. Šumě. Pane Duško, my jsme chodníky opravovali a byli jsme u moci. Ale jednací řád, to se omlouvám. Vy jste chudáci. Děkuji. Další je od paní Hovorkové ke mně a týká se té zmíněné smlouvy s Vescem. Jestli to, Ivana, chcete nějak ještě uvést víc? No, mě zaujala ta informace o tom, že nebyla ukončena ta politická jednání s Vescem, že akorát Vesce nesmí mít spádovost na zdejších školách a že tam může dojít k nějaké smlouvy, jako bylo na naše kampánu, že nějaké finanční plnění dětí, kdy se budou docházet do škol na Jižním městě. Tak mě zajímalo, jak teda probíhala ta jednání o tom memorandu, v jaké jsou fázi a to dělal pan, jako to tam má napsat. Tak, jak už tady naznačil pan starosta, on to má nějaký prostě vývojíky, té dotace a tak dále. V tuhle chvíli prostě není nic jasné. Z mýho pohledu čistě subjektivního, nemůžu tady mluvit za radu, bych rád si nějakým způsobem do budoucna zkusil pomoct, pokud bude ta možnost na jakémkoliv škole, bude mít kapacity, protože pan starosta se chová korektně a ta spolupráce tady v minulosti byla, takže budeme hledat nějaké cesty, jak Vesci pomoct, pokud na to bude mít kapacitu, ale v tuhle chvíli nemáme, pokud vím, jako jasno a
Nebyla to teďka úplně priorita, protože školní rok teprve začal, ten je pase a na ten další je, je relativně čas, takže my se tomu budeme s paní radní Uhyliovou věnovat a myslím si, že do konce roku tady toho k tomu bude nějaká zpráva. Nicméně to memorandum si myslím, že v tuto chvíli je překonané právě k tomu dotací, kde byla ta podmínka a té spádnosti a tak dále. Znamená, to memorandum v tuto chvíli je podle mě jako bezpředmětné. Stačí tak to? Děkuju. Další dotaz je od Aleše Kulhánka na Petra Jiravu a týká se obnovení lávky ke vchodu rehabilitačního centra objektu Medicentrum vedoucího zastávky autobusu Dědinova při ulici Ryšavého. Chceš to Aleši nějak ještě? Jenom dotaz, jaký je aktuální stav? Máte to v programovém prohlášení rady jako prioritu? Říkali jste při vaší inauguraci, jak se zasadíte o obnovu této lávky s panem radním Křiváčkem, tak mě zajímá, jak je tady aktuální stav. Děkuji. Aktuální stav je bohužel zatím nezměněn, přestože jsem jednal s majitelem, jsem jednal s majitelem této už neexistující lávky fakultní nemocnicí na Karlově, ale ty odmítají tu lávku postavit s tím, že na to nemají finance. Tvrdí, že přístup tam je, on tam samozřejmě přístup je, ale velmi nevhodný pro lidi, kteří mají nějaké zdravotní potíže. Takže vím, že to je problém. Vy určitě sám dobře víte, že my sami nemůžeme dávat finance do cizího majetku, je to na cizím pozemku, takže my sami nemůžeme podle zákona tu lávku vybudovat. Zkoušíme zatím první kroky, především pan doktor Křiváček, zda by nešlo pomoci, kdyby nešlo sehnat nějakou pomoc finanční od, přímo od ministerstva. Nevím, jestli on má nějaké nové informace, dneska jsem se ho na to neptal, ale vím, že zatím nepochodil. Takže jestli mě se Petr Křiváček doplnit, tak prosím. Křiváček, ODS, já jenom velice krátce. Samozřejmě nás to také tíží, protože se jedná o pacienty, kteří jsou nemohoucí a jinak se tam velice problematicky dostávají. Já díky tomu, že mám osobní kontakty na ministerstvu, takže se snažím, bych řekl, jinou než tou klasickou legislativní cestou tam dostat, ale je to problém, protože majitel, jak to zmíněno, Všeobecná fakultní nemocnice, v současné době žádné prostředky volné nemá, nebo to aspoň tvrdí, protože staví velkou investici, to emergency v ceně asi 1 miliardy a to je pro mě naprosto teda podružná záležitost. Zkouším, jestli by to ještě nemohlo převedeno na nějaký jiný subjekt, ale zatím je to jenom v obrysu, takže já, jakmile se dozvím něco pozitivního, tak vám dám vědět, ale to upravuje to oříšek a ač děláme, co můžeme, tak prostě jak se snažíte přesvědčit majitele, který o to nemá zájem, aby si něco dělal, tak je to velice problematické. No. Takže my tam investovat peníze do skutečně do soukromého vlastnictví nemůžeme, to je nezákonné, takže jsme trošku v patové situaci, to je asi všechno, co bych to děkuju za vyčerpající odpovědi, ale že stačilo tak to. Děkuju. Další dotaz je od inženýra Štylera na pana starostu a týká se zasílání výkazů poradců. Zeptám se, jaké se chce nějak doplnit. Můžu k tomu jen podotknout to, že na červnovém zastupitelstvu, kde byly zveřejněny a bavili jsme se o poradenských smlouvách, tak na interpelaci jsem žádal o zaslání jejich pracovních náplní a žádal jsem o to, aby mi byly měsíčně pravidelně zasílány jejich pracovní výkazy nebo otisky pracovního měsíce. To se uskutečnilo, ale uskutečnilo se to pouze za červen. Neuskutečnilo se to za červenec, srpen a čekal jsem teď do začátku, do 12. září, zda mi něco přijde nebo nepřijde, nepřišlo. Takže buď to přičítám tomu, že byly prázdniny a na radnici nikdo nehrál za ty dva měsíce, a nebo že prostě se na to asi osoba pověřená z úřadu, nebo nebyla
byla pověřená z úřadu, aby to posílala. Takže buď to je úmyslné, anebo je to z toho důvodu, že přes prázdniny nikdo nehrál. Takže tímto vlastně žádám i o to, aby byly zpětně poslány tyto výkazy práce všech, kteří mají poradenské smlouvy s radnicí Praha 11. Děkuji. Tak já se to mám skoro si nějak odpovědět. Prosím. Tak děkuji za ten dotaz. Není nic jednoduššího, než se připomenout e-mailem a vysvětlit ten důvod. My jsme měnili vlastně princip u nás asistentek, jestli to víte, nebo jestli jste si to nějak pamatovali, tak vlastně Denisa Černá, která je primárně asistentkou pro klub TOP, tak vykonávala tu činnost i pro mě a teprve třetím týdnem máme novou asistentku, takže možná je to ten důvod, že při té předání a při tom předání agendy tady k tomu nedošlo, takže já se s novou asistentkou Kristýnou Miklovou domluvím, aby vám to opět posílala. Děkuju. Tak, díky za odpověď. Další v pořadí je Ladislav Kos, podle písma dikce předpokládám, že je starší. Žádám o ekonomickou studii pro nájmu varny ze Šepošepného firmě Ecolandia. Chcete nějak doplnit, pane senátore? Ne. Tak předpokládám, je to na paní radní Urheliovou. No, ono, i když je to varna ve škole, tak to není jakoby věcí školství, nýbrž majetku, takže nevím, jestli mohu odpovídat na věci, které nejsou v mojí gesci. Tak odpovíme písemně, pane senátore, jestli je to možné, jo? Děkuju. Další v pořadí je opět Aleš Kulhánek na Martina Dušku a týká se to vyjednávání Prahy 11 s Rapidem o přesunu zastávky na původní místo na Rostylech, pravděpodobně i ve směru na Florence. Aleš, jste jak doplníš, děkuju. Opět, jaký je aktuální stav, jestli je nějaká šance, že by se ta zastávka vrátila, protože nespokojenost tady občanů je velká. A to místo, to nové místo je nešťastné, už jsme se potom pobavili, že tam je střed s cyklostezkou, je tam poměrně příkrý ten, ta rampa pro vozíčkáře a podobně, a tam, jsou tam i časté zácpy těch autobusů. Jaký je aktuální stav a druhý dotaz, jestli Profit uvažuje s přesunem té druhé zastávky, to znamená ve směru Florence. Děkuji. Tak Martine, prosím, odpověď. Tak, zatím se k nám nedostalo, že bych chtěl přesouvat jiné zastávky, ale ono je to tak, že vlastně my jsme nebyli účastníkem řízení, když chtěli konstruovat tu letu. My jsme jenom ty, který se to našich občanů týká, tomu negativním slova smyslu. Co se týče Rapidu, já jsem tam už jen na místě měl jednoho zástupce. Tak, co vy jste říkal vlastně, tak to jsem jim přednes, sám to i viděl. V tuhle chvíli Rapid to nepovažuje za takový problém. Takže to, že mluvíš, v podstatě čekám, kdy dopravní podnik a Rapid, protože to je jejich akce, to akce městské části Praha 11, se k tomu nějak jako postaví čelem, protože ty stížnosti občanů, že řekněme vestibulu, který byl krytý u stanice metra, jsme se přesunuli na malý přístřešek, ke všemu se tam ty lidé prakticky nevejdou. Jo, já s tím souhlasím, bavili jsme se o tom, tak jsem pod nich pořád nedostal nějakou reakci, kdyby se k tomu postavili na prv. Jednáme, snažíme se vést ta jednání konstruktivně. A to, co se aspoň podařilo, je, že TSK tam konečně dodělalo to zábrany, než bude námraza, aby se ty lidé na té rampě mohli aspoň přijít. Takže je to v nějakém procesu a souhlasím s těmi námitky, které jste řekl. Tak, děkuju. Další dotaz je zase od Aleše Kulhánka, tentokrát na Honzu Stárka. A týká se to informační desky k památce profesora Aleše Gregora, významného českého klimatologa. Aleši, doplníš nějak? Jenom, když půjdete na Rostyly, na Jižní město 2, tak najdete na těch štítových stěnách domů taky pamětní informační desky o osobnostech, podle kterých jsou ty ulice pojmenovány. A tady ta deska o Aloisi Gregorovi, který byl významnější klimatolog, tam původně byla, ale po oteplení té fasády domů Hrubíčkově byla odstraněna a už nebyla vrácena. Tak bych rád požádal městskou část, jestli byste mohli tuto desku obnovit. Děkuju. Dobře, děkuju. Poprosím Honzu Stárka, jestli chce odpovědět, to musí nebo písemně. Tak já jenom krátce zamyslím se nad tím, předpokládám, že to bylo asi soukromí SVJ, tak zamyslím se nad tím nad odborem, jestli by to šlo někde umístit a poprosím, jestli mi to pošle písemně, teda, nebo jestli to někde máme a budeme se tím zabývat. Já děkuju.
Dobře, a jelikož se nám blíží konec tohoto bloku, tak já mám poslední teďka dotaz ještě od Aleše Kulhánka na Martina Sedekeho. Nebojte si, všechno ostatní, některé se nedostalo, budou odpovězeny písemně. Tohle poslední. Tak stěneme všechno, perfektní. Tak, a co se týká využití P plus R opatov, pravděpodobně toho nového, zamýšleného pro parkování rezidentů a tak dále, Aleši, doplníš? Ano, my jsme to probírali na výboru, na komisi tohle téma, že toho kontroverzního P plus R na opatově a bylo takové náznak kompromisního řešení, že městská část by tam měla například polovinu těch míst vyhrazenou pro rezidenty a najednou jsme zjistili, že bylo zahájeno územní řízení na tuhletu stavbu, tak by se rád zeptal, jestli se minimálně si městská část se přihlásí do toho řízení a bude trvat na svých požadavcích těch parkování pro rezidenty. Děkuji, poprosím pana místostarostu, jestli zareaguje. Je, určitě. Jednak chci říct, že my jsme účastníci toho řízení. Jo, to znamená, v tuto chvíli to řízení bylo zahájeno, proti zahájení asi těžko můžeme najít nějaký protiargumenty, ale nicméně proti vydání rozhodnutí určitě. Já osobně se domnívám, že to P plus R tam není optimálně umístěný, a to ze jediného důvodu, nebo z nejpodstatnějšího důvodu, to je příjezd. Protože pokud vezmu lidi, kteří by tam měli parkovat, tak buď to se tam budou dostat po D1 od Brna a pak samozřejmě se musí dostat přes tu křižovatku, kterou je to křižovatka Čelská, Opatovská, přes dálnici a pak na Šebel, takhle ten trojkřižovat, nebo nevím, abych ji popsal, obavíme, o které mluvíme, tak ta už je teď přetížená, to znamená přivádět na ní další dopravu je podle mě hloupost. Druhá skupina uživatelů teoreticky jsou ty, kteří města tranzitovou přes jižní město, přes výstavní, respektive Novopetrovickou výstavní a dál po Opatovský, což zase není pro nás žádoucí, protože nám to přivádí dopravu na Opatovskou a to asi taky není zrovna to, co chceme. A teoreticky si umím představit, že třetí skupinu, která by tam tranzitovala přes Tyrkovu, což taky není to, co chceme. Takže z mého pohledu to umístění tam není optimální. Nejradši bych byl, kdyby se ten dům tam nestavil vůbec, ale pravdu je, že investujeme magistrát na svém pozemku, takže i když podám odvolání a chci iniciovat odvolání proti podání, proti rozhodnutí umístění stavby, tak to není úplně v našich rukách prostě. Takže pokud má magistrát, jediné, co můžeme udělat, snížit ty důsledky tím, že co nejvíc těch míst budeme chtít pro naše rezidenty. Jiná cesta mě osobně nenapadá. V tuto chvíli tlačím na to, aby bylo aspoň 300. Bylo mi trochu naznačeno, jestli jsem se, nebo jak to řekl, už nezbláznil, ale doufám, že aspoň 200, že jich obrajem. V každém případě se proti tomu odvoláme, pokud nám teda vydají 300, ale to se obávám, že nám nedají. A budeme vyjednávat, aby jsme těch vyzvěstali co nejvíc, protože čím víc jich dostaneme, tím mír těch parkem rejdu tam bude. Takže to je strategie do budoucna. Takže to je strategie do budoucna, kterou budeme mít, protože to, že by se nám podařilo vyvážit, že tam ten park and ride vůbec nebude, to se obávám s ohledem na koncepci řešení celopražské politiky, že se nám nepodaří. Takže snaha minimalizovat ten dopad toho. Jestli stačí, nebo jestli ještě nějak doplnit. Jaký doplnící dotaz si ještě, Aleši? Ne, jenom, že vám držím palce a každopádně teda bych použil ten nástroj toho odvolání a počítám zlobivý účastník řízení, abychom prostě pro městskou část uhráli. Není diskuze už, Martina. Ale... Jenom mám stejnou strategii, jak naznačuje pan Alvánek. Díky, a já jenom mám tady doplňující informaci od pana starosty, která se kam objevila v čase k jedné odpovědi, tak ještě poprosím pana starostu. Jo, ještě to je interpelace, nebo odpověď na interpelaci na pana Štělera, nebo od pana Štělera konkrétně ohledně těch výkazů. Tak bylo vám zasláno jak za červenec a na vaši žádost i ty předchozí, tak vám byly také zaslány, takže já doporučuji zkontrolovat mailovou poštu. Děkuji.